Nevím, jak tady chodili, jak tady vypadali a... Zastavte se jenom tak, co jsem tady měl ten trikosti, možná se na ně podívat. O tomhle už jsem říkal, že na něm je akorát sympatický ten proutek. Tohleto pejska, co tady teď chodil, jsem si všim, že malinko vybočuje zadní běhy. Celkově se mi jeví jako lepší tento pes, takže dostává titul BOS.